Takže čau, já jsem Drobka a jsem žena v domácnosti. Ahoj, já jsem Damian a pracuji jako zmrzlina. Takže čau, já jsem Jindřiška. Daj! A já jsem Oldřiška a je nám 8,5. Je to spolu. Rodinka na donosu se hezky baví. Uvidíme, až přijede další náhradní maminka. Ahoj, já jsem Rodoslava. Ahoj, já jsem Petr. Ahoj, já jsem Max. A tohle je naše dítě Vicky. Rodinka Psíčková se těší na novou maminku. Tak ahoj, ty naše maminko. Ahoj, vezmu si svůj ekokošíček a jdeme. Holčičky, ahoj. Ahoj, mami. Ahoj. Tak já už jedu. Ahoj. Ahoj. Maxi. Maxi. Max. Maxi. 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 Co? Já už jedu. Co? Už? Tak ahoj. Ahoj. Takové baterii. Krásné. Tady se mi bude dobře bydlet. Krásná ložnička. A mají i miminko. Tak to se hezky užijeme. Je to tady takové moderní. Tak, půjdu si sednout. Kde je to taky hezké. Tak já se jdu posadit. Tak to mě zajímá, kdy přijdou. Maxi, hlavně neuklouzdi. Já prosím tě. Maxi. Ahoj, ahoj. Já jsem vaše nová náhradní maminka. Aha, jak se jmenuješ? Já jsem Drobka, omlouvám se, že jsem se nepředstavila hnedka. To nevadí. A ty budeš asi Max, že ano? Jo. A koukám, že tamhle vám zbývá malinká Vikinka. Že ano. Tak Vicky. Tak to jsem ráda, že jste přišli. Už jsem se na vás moc těšila. Já taky. Tak my jsme ti na uvítanou koupili iPad. To nemůžu vzít. To fakt ne, je to moc drahá věc, to si nezasloužím. Ale zasloužíte. Tady si budu vybrat to. Jak já jsem Drobka, já jsem Petr. Tak já... dáte si něco k jídlu? Já jsem tady nic neuvařila, ale koukala jsem, že tam manželka připravila dort. Jo, tak co kdyby jsme ho nakrojili? Tak jo, aby tady já ho můžu naříznout. Tak pojďte, už jsem ten dort přinesla. Už se těším, uklidím trochu stůl. To nevadí, je to místo. Já dám Maxovi telefon, ale mám tam vysoko, aby na její dlouho nedošáhl. Maxi, že ano. Co? Já? Tak jdeme ho nakrojit. Tak jo. Tak já vám děkuji za ten iPad.
Ale to jste fakt nemuseli. Ondříško, tak pojď. Jo, už jdu. A pojď taky, tati. Jste nějaký rychlý, holky. Tak, budíček. Tak. Haló, budíček. Já jsem Damian. Jak se jmenuješ? Radoslava? Nebo Radoslava? Jo, manželka mi psala. My jsme ti tady přinesli takovejhle sýr. Doufám, že ti bude chutnat. Je to náš sýr, který jsme dlouho na něm pracovali. Tak já ochutnám trošku a nechám si ho na památku od vás. Dobře. Ten je skvělej. Jste moc hodnej. Děkuju. Nemáte zač. Tak už jsem tady. Co tady děláš? Natáčíme. Aha, tak to nevadí. Já tady stejně budu. Mě to nevadí. Tak jo. Tak já vás představím. Tak jo. Tohle je Radoslava. Ahoj. A Radoslavo, tohle je Linda. Ahoj. Ahoj Lindo, ahoj Radoslavo. Dáte si něco? Asi ne, děkuju. No, já nevím, já bych dneska třeba k obědu uvařila. No ne, třeba. Zeptáme se Maxe. Okay, Maxi. Halo, máš si co chceš k obědu? Já hraju Roblox. No tak to ne teda. Jak jsem ti řekla, že se tě nechci zeptat, tak mi láskavě odpověz. Já chci pizzu. No tak to fakt ne. Je to nezdravé, to fakt objednávat nebudu. Nebo umpovat, nebo vyrábět, nebo co se to s tím vlastně dělá. A víš vůbec, co to je? Jo, je to pěkně nezdravý, je to pěkně nezdravá věc, ale my to máme jednou za čas. To fakt ne. Bez tak si to měli včera, než jsem přijela k obědu, takže to fakt ne. A hlavně, když se to nají. Mě moje ségra řekla, že no tak proč to tvůj synáček, když to nechce k obědu? Když se to nejí k obědu, tak proč to tvůj synáček k obědu chce? Jako? Fakt odcházím, už ji to tady nebaví. Jak to, že se naštvává, tak teď si fakt vážím naší babinky. Jo, už chci, aby to skončilo. Co chcete na takovém obědu, aby jsem mohla něco udělat? Tak fakt jde špagety, nebo to lečo. Co? O to jsme se vůbec nebavili. To je jedno, tak udělám ty špagety. Jo, no tak sice jsem jako neudělala ty špagety, já jsem lívance, protože lívance jsou přece rychlejší. Ale to je jedno, snad to sežerou jako. Jako, já jsem vám neudělala, co to je? To třeba nějakou sušenku, nebo co to je? To se tím jako nažral? Ne, ale já jsem mu dal jenom kousek, protože on by mě jinak pofackoval. Co? Co? Teďka se tady vyvážím s nějakým blbým líváncem a vy to stejně nesníte? Já to sním. Jako, co? Jo, podívej se, že to snědali, je to mega dobrý. Co? Co? Vy tady máte jako nějaký sušenky čokoládový? Jako, co? Prostě mi takhle třeba neřekli. To se třeba nemusela tady jako celý týden, celých 7 dní vařit. Ale my jsme, já to nejím. Já si občas zkousnu. Jaký občas? Ten Max stojí furt. Já na to fakt nemám. Fakt, už to chci dřív ukončit. Fakt, už na to nemám. Nashledanou, odcházím. Tak já jdu taky za svojí babinkou. Kde jsou? Asi šli do nákupy, tak budu hrát.
Holky, koukněte, co pro vás mám. Hustý. To jsme nikdy neměli. A to jako můžeme jíst? Jo, to je jídlo. Fakt? A je to hrozně dobrý. Ale nám to rodiče zakázali. To ne, to by bylo velký bubu. Ale to nevadí, jenom se malinka to kousnete. Tak jo. Tak nám to vyndej. Tak my si kousnem. Co to jíte? Když vám to mamka zakázala. Jo, ale ona nám to, ta Radoslava, nebo jak se jmenuje, tak ona nám to prý dovolila, že prý můžem. Ale jenom trošku. Co? A oni to nemůžou. Damiane! No? Podívej se, co tady jedí. Holky, teď jsme nám to zakázali s maminkou. No jo, ale ona nám to Radoslava dovolila. Co? Radoslava? Teď... No, ty jsi jako načetla manuál? Nebo co? Četla, ale ono to... Já jsem to... Co? Já jsem to... Nečetla. Nečetla? Já jsem nečetla, já jsem to prostě... Já jsem přečetla... Že to nedočetla určitě, že jo? Jo. No tak příště si to láskavě dočti. Oni na to nemůžou. Víš, kolik to má kalorií? Oni potom budou tlustý, jako nějaký brambory. To nejsou brambory, to jsou pobedoučky hezky, že jo, holčičky? No a... Tak láskavě už mi to příště nedávej. Holky, pojďte. A žádný příště už nebude s tebou. No, to nikdy nevíš. Takže, ten tvůj Maxík, jako nechceš dát nic jiného než pizzu, jo. Potom jsem mu ukuchtila lívance a on je nejet. Sněd jenom tvůj manžel a to tak, že to vyhodil z okna a že to je, jsi řekl, že to je stejně hrozně dobrý. Ale vyhodil jsi to prostě z okna. Jako nemysli si. To snědl. Nemysli si, já jsem to viděla. Nemysli si, já jsem to viděla. A prostě jako máte tam prostě schovaný nějaký čokoládový sušenky, ani jsem o tom jako nevěděla. Jo, a víš co? Že ale to, že čokoládovou sušenku vzala a dala je to našim dětem. Co? Cože jsi udělala? Já odcházím. Ne, vrať se. To nemůžeš. Ty jsi mi jako dala čokoládu? Ne, nedala. Vůbec? Ne. A jako to čokoládovou sušenku, jo? Ne. Ne? Ne. Ne? Já si jistá, že vůbec neměla. No. Ne, tak mám přinést Cvětka jako nějakýho, jako tu Lindu, nebo jako co? Jako co? Co si myslíš? Jako co? Jako co? Hubo. Co? Co? No. Tak teď mi manžela. Řekni mi, jak jsi jako u nás měla. No. Úplně hrozně. Ty tvoje nejedí čokoládu a čím se jako živěj? No, oni jedí krásný zdravý věcičky jako. A nejsou aspoň tlustý jako ten tvůj žobloksák. Nejsou aspoň tlustý jako ten tvůj žobloksák. On není tlustý. Jo, furt jenom žere čokoládu, pizzu, hamburger a já nevím co všechno. A ty taky. Já jsem hamburger v životě neměla. Ale ten je aspoň zdravý, v tom je jenom maso a bůlky. Co? A zdraví je v tom co? Bůlka, to salát, okurka a to rajče. A je to usmažený na pánvi, na oleji. Rajče není. Maso je usmažený. Jako maso není usmažený, jo. Já ti neříkám, že to maso není usmažený. To nedávám tohle. Jenom maso a omáčka tam je nezdraví. No. Když si to dáš pár... To je jedno, ale prostě... Jo, a to tvoje mimino. Já nevím, jestli jako umřelo, nebo co se tam s ním stalo. Ale prostě nic neudělalo. Ale tam celou dobu jenom jedlo, pilo a chrápalo. To je jedno.
Ale naše dítě furt spí. Aspoň ty tvoje děti jenom koukají z okna. No, to je krásně zdravý, aspoň zjistí, co se děje v přírodě. A není to jako ten tvůj Maxík, který si furt hraje Roblox, nebo co to je. A furt si nějaký Koblox prostě. A nebyl v životě venku. No, on jako když chodí do školky, tak asi venku musel být, ne? No, když ho vozíte tím vaším moderním autem. A ty jako auto nemáš? No, jako mám, ale je to ekoauto. Ale ekoauto neexistuje. Jo, ekoauto je, když máš na nabíječku, nebo nabíjení, nebo jak se tomu říká, já to nevím. Prostě a vy máte nějaký ropu, nějakou ropu máte. My žádnou ropu nemáme. To je jedno. Ach jo, fakt to nedávám už, fakt už to nedávám. Takže, oni mi teď řekli, že mám přijít. A ty jsi mi tady jako říkala, že prý jako neměli čokoládu, nebo co? Děti měli. A ty mluč pusu. Co? Děti měli, na vlastní oči jsem to viděla. Ale to nikoho nezajímá, že jsi to viděla. Tak prostě příště se laskavě, nebo jestli se vůbec někam přihlásíš, tak se laskavě ty věci dočti. Bys tak to nečetla. Žádný příště nebude. To tak příště u někoho jinýho. Co když víš, třeba budu mít alergii na tu čokoládu a ty jim to stejně dáš. Ale neexistuje alergie na čokoládu ani na nic. Jako proč by neexistovala? Proč by jako neexistovala? No. Existuješ jenom ty, která vybala každý bobek. Co? Co si to dovoluješ? Tak to ne. To fakt ne. Už to nedávám. Už to nedávám. Tak si klidně zavolej. Ok, já si jdu pro telefon do auta. Už to jdu jako volat. Ne, to nemůžete. Madam, já jsem tady z hlavního velitelství a to nemůžete prostě. To takhle nejde. Jako stop. Jako klidně si tady hájdete, ale to fakt nejde. Takhle zavolat policii. To fakt ne. Ten telefon vám dáme, až to dotočíme. Takže telefon teďkonc fakt používat nemůžete. Naschledanou. My s manželem odcházíme. Tak si klidně odejděte. Naschle. Pojď. Jako naschle. Fakt naschle. Jo, jako naschle. Naschle, snad už vás nikdy neuvidím.